Týden uplynul a my jsme tu opět s dalšími novinkami z našeho regionu. Dneska to bude skutečně pestré. Navštívíme botanickou zahradu, projedeme se vlakem do Českého ráje a na závěr se budeme věnovat novému krajskému webu. Přeji příjemnou podívanou. Zoologickou a botanickou zahradu v Liberci převzal Liberecký kraj do svého vlastnictví před 2 lety s tím, že je bude rozvíjet. V první zmiňované organizaci už jsou první investice patrné. Ať už jde o nové moderní bistro s venkovním posezením nebo expozici pro papoušky Nestorkea. Sousední botanická zahrada ale nezůstává pozadu. V tuto chvíli jdeme cestou toho, co můžeme udělat relativně rychle. A to je, že potřebujeme postupně přepláštět skleníky. Ten makrolon, který na těch sklenících je, tak je dožilý a už vlastně neslouží. Po těch 25 letech zhruba, kdy ten skleník je v provozu, tak narážíme na to, že střechou v některých místech zakapává polikarbonátové opláštění, které je na bocích, tak na něm je vidět, že vlastně dochází k degradaci, protože některé desky byly namontované obráceně. To znamená, že ty žluté desky jsou špatně namontované. A objevila se i další vada. Opláštění je zarostlé mechem, takže jim hůře prostupuje světlo. Liberecký kraj proto začne skleníky postupně obnovovat. Jako první přijde na řadu objekt za administrativní budovou. Návštěvník ho vlastně může zaregistrovat, když půjde na návštěvu do pavilonu L Velkých leknínů. Tento skleník vlastně chceme rekonstruovat jako první, protože z celého toho komplexu je to nejmenší skleník. Svojí plochou má 250 metrů čtverečných a vlastně na tomto skleníku se nějakým způsobem budeme trošku učit, jak to všechno udělat. Budeme na to dávat přes 2 miliony korun. Musí se samozřejmě udělat veřejná zakázka na to přepláštění a do toho se musíme pustit v sezóně, kdy ty rostliny to přežijí. Z tohoto důvodu je rekonstrukce zatím naplánovaná na letošní léto. Protože tady jsou rostliny jak teplomilné, tak pak tady jsou rostliny temperované, které snášejí chladnější podmínky, tak vlastně ty rostliny budeme přestěhovávat do zázemí, do těch dalších skleníků, kde na nějaké 2-3 měsíce prostě vydrží a ve chvíli, kdy bude skleník opravený, tak by se zase vraceli potom zpátky na svoje místo. Po dobu prací budou muset do dočasného zázemí orchideje, téměř celá sbírka masožravých rostlin, část sukulentů a také kapradiny. Blíží se nám období školních výletů a s tím také přeplněná veřejná doprava. Liberecký kraj proto přichází s řešením. Ten hlavní směr, kterým jezdí školy, je do Českého ráje směrem na Turnov. Ty současné pravidelné spoje už nám kapacitně nestačily přes posílení, takže jsme letos přistoupili k tomu, že jsme doobjednali jeden pár vlaků, který tedy bude jezdit na trase Liberec-Turnov Rovensko-Potroskami. Spojení z Liberce do Českého ráje bude posíleno od 13. května do 27. června. Mezi 8:30 budou jezdit 3 vlaky. První vlak míří do Železného Brodu, druhý vlak je pro ty školní výlety směrem do Rovenska pod Troskami a třetí vlak je na Malou Skálu. Přestože kraj posílí vlakové spojení, koordinátor veřejné dopravy v Libereckém kraji, společnost Korit LK, školám doporučuje, aby si přepravu na školní výlety zamluvili dopředu. V několika denním předstihu kontaktují dopravce a my jsme schopni ještě k těm klasickým vlakům přidat případně další vůz. Jakmile začnou letní prázdniny, vrátí se oblíbený vlak Mácháček, který bude jezdit o víkendech a ve státní svátky až do konce srpna. Webové stránky Libereckého kraje dostaly nový kabát. Více nám o tom poví náměstek hejtmana Zbyněk Miklík. Jsou lepší především v designu, v navigaci, v nových sekcích, které jsme tam zařadili. Máme tam například takový rozcestník životních situací, kdy potřebuje vlastně uživatel najít nějaký třeba konkrétní formulář nebo životní situaci, tak se postupně proklikává tím tématem až k tomu konkrétnímu formuláři například. Nový design a nové navigační prvky nejsou jediné, čím se může krajský web pochlubit. Ocení je také neslyšící. Máme tam takovou pomůcku pro neslyšící, vlastně tlumočení do znakové řeči anebo přepis psaného textu, to znamená, když neslyšící tuto službu chce využít a chce komunikovat například s úředníkem, vyřešit nějakou situaci, tak v podstatě využije takového živého tlumočníka, který vlastně ty jeho dotazy nebo i ty odpovědi vlastně tlumočí do znakové řeči anebo přepisuje do psaného textu. Na nových webových stránkách odvedl odbor IT kus práce. Jejich tvorba mu zabrala asi 1,5 roku.
Tolik zdění v Libereckém kraji. Děkujeme za vaši přízeň a těšit se na vás budeme opět příští týden ve středu.